Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Trojan. Pan Ondřej Trojan je sexuolog a psychiatr. Je to tak. Je to tak. Prosím vás, to jsem rád, že jste konečně přišel. No, to něco tak uvidíte. Marku, nechcete se jít natáhnout dozadu? Já už počkejte, tak tohle je tady pana Dvořáka. Děkuji. A vám já tady naleju. No, prosím vás, já začnu takovou zprávou, já jsem o tom částečně to natáčel na začátku. Ten sex jde dolů. Je to tak. Že jo? Já hlavně koukal ten párovej, ale no, ten artificiální, o čem jste tady mluvili, ty inteligence, tak to jde zas nahoru. To zas jde nahoru, on to nahrazuje jedno druhý. Ale já jsem koukal na statistiky, že i ve Francii třeba a všude, země, která byla takovým symbolem volné lásky trošku, nebo dá se říct takových malinko rozvolněných vztahů, a tak všechno padá dolů. A ty mladí, to je ještě horší než ty starší. Ty starý už nemůžou a mladí nechtějí ani. Proč do toho dávat tolik energie, když oni jsou šikovnější teda než vy s těma mobilama, jak jste to tady ukazoval na začátku. Blbý technologie. Jo, tak oni umějí ty technologie a všechno, takže na co se někde starat o to kytku, večeři. No já jsem mluvil o sexu. No ono to k tomu tak patří. Jo, takhle vy myslíte tuhle klasickou předehru. Jo. No to je na týden, hele. A no právě. Drahý jak tady prase dneska. Večeře, kytka, ježišmarja. No, kino. No to my vůbec jsme chodili s holkama do kina. Já vím, to tady nebudeme vzpomínat tyhle doby, no tak to, když jste jako šel s holkou do kina, tak jste měl pocit celoživotního štěstí, ale to dneska není tak. Ne, ale mě to jenom zajímalo, jestli to skutečně, jako člověk z oboru, jestli to tak je, a to čet jenom v nějakých magazínech. No v těch statistikách to tak je. Jo. A ti pacienti za námi nepřijdou, protože nemají problém, že? Jo, problém odpadá, protože sex protože není. Ale pak mají problém, když se náhodou chtějí seznámit, nebo někdo o ně projeví zájem a oni si řeknou, zkusím to, a pak jim to teda nejde, protože jsou zvyklí jenom, jak jste to říkali, to slovo. Swipovat. Neukazujte takhle. Tak. To byste si mohl zapamatovat, protože v sexuologii máme takhle. Dobře. To je vlastně když stejný takhle, pohyb, jenom se jinak začíná. Aha. A začíná nahoru. Jo. Budu si to pamatovat. Když máte mobil, musíte nahoru. Už takhle, jak to je. No, ale když k vám chodí s problémama, tak jaký mají dneska problémy mladí lidi, když už teda přijdou? Když už přijdou, tak často mají problém, že se nemůžou zbavit té závislosti nebo toho nutkání se věnovat online sexu. Jo. Takových lidí je poměrně hodně. Oni přijdou, že teda třeba jim to kazí, pokud mají nějaký manželský život, tak jim to samozřejmě... Počkejte, abych tomu rozuměl. On má manželský to a chodí si někam bokem, kde má online... No to ani nemusí být bokem, stačí do rohu, kde má ten počítač nebo ten mobil, nebo si takhle... No je to... Si představuju tu ženu, jak kouká na televizi. Jedna v rohu. Majlává, kamína. To mají slum to, já nevidím tady. Ne, oni to mají do sluchátek. Jo, to mají do sluchátek, takže jak bude sluchátka, jasný. Jdi si do kouta. Ale vy říkáte, jako by to dělali jenom muži, no tak jsou v převaze, ale týká se to i žen občas. No. Co třeba ta střední generace, 30, 40, takový ty Adamčíkové. No, tak když to pan Adamčík říkal, že to funguje, když se doma potkají, když teda nejede po té sjezdovce šestkrát rychlejc než... Jo, když zpomalí, tak to funguje. Když zpomalí, to musí fungovat dobře. Já myslím, že... Ne, ale myslel jsem, jaký mají problémy, když za vámi přijdou, nebo...
jestli za vámi přijdou. Trošku dřív dneska se objevují ti muži, co mají problémy s erekcí. Už máme po 20. hodině, tak to můžu říct. Ano, my začínáme později. Jo, jo, jo. Takže dřív to bylo třeba víc specifikum těch mužů nad 45-50 let, dneska chodí i 35-tníci s takovým problémem, protože ta doba je hektická, oni nemají úplně tu správnou životosprávu, neumějí odpočívat a tak, takže se jim ty problémy pak projeví. A dneska už jsou na to ty Viagry nebo co? Ty prášky už jsou 25 let, to je velká pohoda. Oni teda pak pohodně dřív umírají, ale erekci mají dobrou, ne? Jo, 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 jo. Pak nejde zaklapnout ta rakve. No, ale... No a co ženy? Co ženy? No, ženy jsou některé krásné, některé ještě krásnější. No to svatá pravda, ale já myslel z hlediska nějakých sexologických problémů dobových takových. Mně nejde o ty obecný, ale jestli je něco, co ta doba přinesla, nějaký specifický problémy? Zase je víc těch žen, co dělají kariéru a nezbývá jim na sex a už vůbec ne na vztahy tolik času. No ale pak je najednou chce dítě, pak rychle už v takovém vyšším věku, když pak už má na kariéru. To přijdou někde ve 40, že chtějí dítě, no, no. Se ženou si na to nějakýho chlapíka, který do toho chce jít a dávají utržit těm firmám na umělé oplodnění, protože v té 40 už to halt biologicky není tak jednoduché. Takže... Ale četl jsem, že celkově klesá plodnost mužů. Plodnost mužů klesá zhruba o procento každý rok. Každý rok? Jo, takže... Od kterého roku to už platí? No, od nultýho. Počítá se to asi od toho, nebo sleduje se tenhle trend asi od těch taky 90. let, takže teďka my jsme se ještě... No vy jste který ročník, Marku? Já jsem 87. No, takže posledních pár procent. To byste na tom ještě mohl být relativně... Dobře, no nicméně, jako my jsme se učili, že 40 milionů spermií je norma a dobrý spermiogram a dneska už stačí 20. Dokonce 15 milionů v kubickém milimetru. No to mi přijde pořád dost, 15 milionů. To je dost, ale už je to horší. Je prostě. To třetina, než to byla, ne? Skoro. No, polovina. Polovina. No, ale oni jsou teda tyhle, jak jsem tady o tom mluvil, ty umělý přítelkyně, umělý inteligenci zároveň, jsou ty umělý ženy se vyrábějí, že jo? Jedna byla na našem sympóziu sexuologickém, které máme každý rok v jo. Českém Krumlově, tam tak seděla vyzývavě, nebudu ukazovat jak, bylo to dost obscénní, ale když jsem... Ona přijela sama nebo ji někdo přivez? No, tak právě ji přivezli ještě. A ještě neměla teda ani umělou, ani žádnou jinou inteligenci, takže tam jenom tak dřepěla. Čili ideál. Ale na omak byla docela příjemná. Jo. Každý jsme si mohli šáhnout, to ta firma dovolila. Oni pak jsou... nějak vomili zase. A oni jsou dost drahý, ne? Jo, myslím si, že jo, to je někde kolem 100 000 to začíná, to je jenom ten základ. To se dokupuje, jo. To máte jako auto. Jo, že si koupíte i hlavu časem a tak. Tak v základu, jak se říká, to asi za těch 100, no. Jo, jo. Ne, tak ale ono je to souběh jako více faktorů. Ta umělá inteligence, umělá žena, porno, robotika. A ještě jste mluvil o těch samotářích muži. Samotáři. To byl taky krásný film mimochodem. Ale jo, samotáři, samotářky. Takže oni sem zase pronikají ty národy, které to mají ještě víc přírodní, takže to je jenom taková obměna. Hmm. My máme porodnost v Evropě, myslím, kolem 1,7, jestli jsem se nezmínil, možná 1,5, což je samozřejmě méně, než je potřeba na reprodukci. Když na reprodukci jsou dva, tak by to mělo být aspoň dva. Oni mají těch 7, 8, 9, takže... Ale to říkám já, že u nás v průměru má žena 1,5 dítěte teda, že jo? To znamená, když já mám s třema ženama 4 děti, tak jsem jednu ženu ušetřil vlastně. Půl ženy. No jo, ale ještě byste měl dvě splodit, aby to bylo tak... Jako... Já vím, ale jako nemůžu dělat všechno sám. Jako. Musí zabrat ještě někdo jiný. Jako to.
tady nebudu tu republiku držet na nohou. Ale co byste tak doporučil těm dnešním mladým mužům jako z hlediska takového sexuálního zdraví? Co byste jim tak doporučil? Aby jak si byli v kondici a... No tak trošku chodit mezi lidi, nebejt jenom na tom internetu, přiměřeně sportovat, aby nebyli úplně jako, kdyby takhle furt seděli, tak ano, ty pohlavní žlázy jsou sevřené a ne, nejsou tak dobře. Na mě čas se seděl pohodlý jenom. Jo. No a pak jsou to takový ty zásadní rady, co dá každý doktor. Jo. Nepít moc alkoholu, nekouřit moc. Jo, nic nedělat, čekat až... Ale hlavně si najít vhodnou partnerku, která teda bude v tom plodném věku a se mají rádi a tak dále. Ale tak vy, když jste sexuolog a zároveň psychiatr, tak on ten sex má dopad psychický, ne? Nebo psychiatrický často na ty lidi, jak na jednotlivce, tak na ty páry, ne? No určitě. Jako negativní i pozitivní, ne? Může být ten i ten. No. Samozřejmě, ale teďka na konferenci jsem viděl nějakou přednášku, která byla zakončena sex for pleasure, jako sex pro potěšení a let's make sex great again. Tím jednoho amerického ex-prezidenta tak trošku parafrázovali. Takže on je dobrý, sex je dobrý v zásadě. Když jak si ho chtějí oba, nebo tři, nebo čtyři, kolik se jich angažuje. A nebo aspoň ten jeden teda u toho počítače. No tak ono dneska máme tu polyamorii, ne? Jo, no tak to je krásný slovo, který dřív se tomu říkalo nevěra, což je takový jako nehezký. To je hnusný, tak, no. Máme polyamorii. Ne, teď je takhle, nevěra je přítelkyně s výhodami, ne? Ne, to není, to je takový volný. Ale polyamorie... Polyamorie je přesně tohle a... Tak je to krásný, když si něco tak poměrují. Přijdou taky třeba lidi, že se jim pokazila polyamorie kvůli sexu nebo něco? Oni většinou přiznají, že to je jenom v tom jednom, v té jedné dvojici. Aha. Ale pak z nich vyleze, že má ještě další angažmá tam a tam. Tak říkám, to se třeba nedá stihnout, tak jako vy to vidíte. No tak byste měl trošku to angažmá zmenšit, nebo měla zmenšit. No. Oni to nechtějí slyšet obvykle a chtějí, jaksi, abych dal prášek, no tak někdy to prášek jaksi napraví a někdy taky ne. Jo, a který prášek je dobrý na to teda? No tady jste už nějaký zmínil, ne, tak reklamu nemůžem dělat, ale všechny, co jsou na předpis, tak ty fungují, na rozdíl od těch, co jsou takzvané potravní doplňky. Potravinové doplňky. Potravinové doplňky, tak tam bych tomu moc nevěřil. Ale placebo je krásný, to jako funguje několikrát, to může zafungovat taky. Taky. Tak dá se říct, že stejně si to každý může hodně uspůsobit sám, ne? To platí pořád stejně? No, jak říkal Woody Allen, že jo, tak masturbace je sex s osobou, kterou doopravdy miluju a která miluje mě, takže každý si to může uspůsobit, jak chce. No, to je moc hezký závěr. Jako. Ondřej Trojan! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.